vás vítám u zpráv a přeji vám hezký večer. Bylo 19 hodin a připraveny jsou poslední zprávy České televize v roce 2013. Přípravy na oslavu Nového roku vrcholí a my je samozřejmě sledujeme. V Praze Lenka Drmotová, v Brně Barbora Lukšová, v Ostravě Naděja Hatová, Filip Horký nám poví, jak se slaví na horách. No a nejdříve dostává slovo Lenka Drmotová, která je na Václavském náměstí. Hezký večer, tak oslaví. Ještě extrémněji slavili konec roku v Přerově. Do ledové Bečvy se v kostýmech a parukách ponořili desítky otužilců. Šťastně a veselé. Hodně zdravíčka. Ať se ten rok 2013 s námi loučí důstojně. A Jirko, osol to. Si co chcete, ale máme zde superstar silvestrovského oslav letošního roku. Samozřejmě tu atmosféru jste vytvořili a tvoříte i vy, kteří jste přišli. Zdát obdiv těm, kteří se nebáli vstoupit do večery, která má 3,5 stupně, přitom se ještě baví, diskutovat, tančit. A jak vidět, ta teplota letos je opravdu sympatická, že se ani nějak moc nechce z vody. Don't you come back no more.
přátelé, vidíte, otužilci mají se o Silvestra jít přímo ve vodách řeky Bečvý, šampus teče proudem, tancuje se, baví se. A mnozí z vás možná přemýšlí o tom, že by to příští rok zkusili. Já se vám přiznám, že vždycky tak do první čtvrtiny roku říkám, začnu se otužovat, nakonec to skončí jenom v sauně a zase to odkládám, ale kdo ví, třeba tam někdy se spolu setkáme také. A vodní diskotéka na Bečvě pokračuje. Dívám, tak dnes bude určitě důvod také vrátit se o půlnoci na ohňostroj, protože jak se dívám, tak někteří z otužilců tu zřejmě vydrží až do toho ohňostroje, hlavně Bečvě. Pomalí se vrací do šatny Přerovské sokolovny, takže tuto chvíli jim velký dík za to, že nám tu silvestrovskou plaveckou show udělali. Vám všem, kteří jste přišli, samozřejmě patří poděkování, protože bez vás by to také nebylo ono. Oni by se pobavili, ale určitě jim dělá dobře, že jste obětovali to dnešní odpoledne a přišli jste se spolu s nimi rozloučit a odstartovat silvestrovské oslavy v Přerově. Opakuji, že za 25 minut Freďáci na náměstí roztočí předposlední koncert roku, 16 hodin potom skupina má do svého včest a potom 17 hodin, když Forum 2
a Laďa Máter, Silvestrovská veselice roku 2013. Doufám, že přijdou teda. Mám tam jít? Poděkování Jirkovi Pavlištíkovi a jeho týmu za ozvučení. Přátelé, užijte si těch posledních 9,5 hodin letošního roku, co nejlépe třeba na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka na koncertech. A v každém případě jste příjemně a úspěšně vstupte do roku 2014. A na 4.5. jubilejní silvestrovské plavecké show 31. prosince roku 2014. Snad opět nashledanou. Jo, to je to.